festivalu. Přichází skupina, která tu dnes hraje v mezinárodním česko-americkém složení. Přichází skupina, která vznikla sice teprve v roce 2009, ale za svou krátkou historii už stihla pozbírat několik zahraničních i českých ocenění na hudebních festivalech. Přichází skupina Twisted Timber. Why do I want
your soul. What have I done to my dreams? And Scala is my corpse. Why don't I understand things? How can she be so cool? Why do I need her again? What do I have to know? Why is my life so unfair? Tak, krásné odpoledne, vyčerpávající.